Marťas, rozjet je na jedničku, když tak, jo? Jo, jo, jo. Spíš. Bude za tři. Jo, tak. Ty jsi si všiml, vole. No jo. Proto vole, mi to bylo jasné. Jsem říkal, vole, tento určitě... Kurva, vole, zrovna. No, se táhnou jak smradí, vole. Ty vole, teď zas auto tamhle, vole. Do prdele. Prosím tě na město jednu show, jo? Jo. To poznáš, víš co, jak ji nemáš úplně u sebe, tak je to za tři, jo. No. Ty vole, tohle je hodno. To je blbý. No, ať v klidu. Chudák, holka. No. Máma, já jsem si myslel taky, ty vole, to jsem měl tlačit, ty vole. Ale on za náma jede s tou hezkou Eškou, vole. Jo. Ty čo, vole, to je profík, vole, ten mě bude tlačit, vole. To bude, no. Ale tam to budeš muset trošku víc šlapat, no. Ještě to veme dvojka, viď? Jo. Já vím, že ty budeš tomu tady tomu, dej tomu větší TRS trošku, roztáhni to pořádně a spolu na těch 1700, tohle 1800 a... Ne, jede tam, vole, jede tam, jede tam. Ještě máme takový pěkný kopeček, ty vole. Píš to jako bret, já to chci dát tomu trošku napít vždycky, no. Tak to není ta městská, ale tak... Třeba Marťo trošku vyjezdit, jo. Jo, ale jako víc otáček, no, to chce, no. Jo. V těch kopcích klidně tomu dát jako na těch fakt 18, ale je úplně v klidu, jo. Skau. Zase jde tak rychle, až mu vlajou vlasy, ty vole. To je fofr, ty vole. Koleje vyjetý, ne? Cože? Koleje, ne, vyjetý, nebo... No, ale jako bauch, až ty vole, jak... Ale ještě mi zamávej, než mi to dojde, vole.
Čus, Borče. Tak, přesně.